Takže čauko, je tady vlog 59, možná 59, jestli to už nepasuje. A už jsme tady. To je ten, ta věž, pecnická, nebo jak se to jmenuje, no. Takže, super. Počkej, tak. Jsme trošku dojít k tomu. Jsme to. Teďka. Ale to je v plné kráse, takže super, superní. Tak jsme už tady a hned jsme sice... Ty vogo, to ještě půjdeme hodně vysoko. Ale jak to vypadá? To je jo, to je výhled na Prahu, že? Ne, je něco. To je fakt obrovské. Tím nějaká věž. To je krása. No je to síla, no, tady. Ještě z toho. Až Hyundai, že? Kvalitní, no. Suprové. To pěkně vypadá. Tak jsme už tady úplně nahoře vypadá. Když už to fakt nevede. To vidět, no stará. Tak ta výška je fakt brutální, nevím, jestli to nemoc vidět, ale výška je extrém. Chci ten celou Prahu výlet. Chci se nepojet dál. Eiffelovka je ještě vyšší. No to asi jo. Chci se pojet tam dál. Dál si to. Hustě. No, to se prý, tam je ten, ten pražský hrad. Tam letí letadlo nahoře? No, tam letí letadlo. No. To se tady vidět, jo, tady. Ještě blíknete? To jsme byli na tomhle dneska, vidíš, spešný. Jo, on jde tam, no. Tady ještě tež. Praha. Ale sakra, nechci být. To je husté. To byl nějaký hrát, to je husté. Tak tam půjdeme zítra do toho muzea, tam do té hnědé budovy, tam. To je fakt mazec, to. Husté, tady. Petřina taky výhled. Mazec. Ještě to vypadá takhle. To je fakt něco. Co bylo to? Takže ta, takže je husté. Tam, tam v tom je, tuším, teďka nevím asi. Nebo vlastně se nevště pojede do muzea, protože ta, do muzea, jako do muzea, ne, já to se to nemůžu. Ne do muzea, půjdem do zrcadlového ještě bludiště, takže to ještě bude tak. Máš narodin muzeum? Čauky, pro tento vlog čauky.